Za královskou disciplínu automobilových závodů jsou považovány rally, ale zajímavé bitvy se v historii odehrávaly i na automobilových okruzích. Tam se sice zprvu objevovala cestovní auta, ale brzy přišla řada i na formule. I česká automobilka Škoda se zapojila do formulových závodů. Nové předpisy roku 1964 dali vzniku Formuli 3. Začátkem 60. let byla v Evropě velmi populární Formule Junior, která ale se postupně zdražovala a stávala se rychlejší a rychlejší, tak Mezinárodní automobilová federace předhlásila, že od roku 1964 bude platit nová Formule 3, která měla základní podmínku motor OHV ze sériově vyráběného vozu, vyráběného v počtu minimálně 5000 kusů za rok. No a protože Mladé Boleslavi jsme v té době chystali Škodu 1000 MB, nový osobní vůz, tak ten jeho agregát hliníkové OHVčko se 4-stupňovou převodovkou, to všechno odpovídalo nově vyhlášeným předpisům a byla to živá voda na mlýn konstruktérům motorsportu. Do závodu byl monopost Formule 3 s Václavem Bobkem starším poprvé nasazen na jaře 1965. Ve druhém mistrovském závodě v Mostě v konkurenci 26 vozů poprvé zvítězil. Ty auta nejprve startovaly v domácím šampionátu a pak v takzvaném poháru míru přátelství, to znamená v závodech v těch takzvaných socialistických zemích. Takže jezdili v Polsku, v Německu, východním. A jezdili poměrně úspěšně, protože jejich největší konkurence vlastně byly jenom Warburgy. Jdou tak ty tří válce a Škodovka s tím čtyřválcem přece jenom měla závodnější motor. A trvalo to až do doby, než Dukla Praha koupila v Anglii dva Lotusy. A ty dva Lotusy samozřejmě byly profesionálně udělaný jako s daleko většíma zkušenostma, takže ty Škodovky jaksi nestíhaly, nicméně podařilo se jim vítězit i tak. Škodovácká Formule 3 měla prostorový rám svařený z chrom-molybdenových trubek a při váze 400 kg dosahovala rychlosti 210 km za hodinu. Ty vozy patřily ke špičce, vlastně v roce 1968 Miroslav Fousek ten seriál vyhrál absolutně. V porovnání s vozy západu evropské provenience, Lotusy, Brabhamy, ty měly motory Ford Cosworth a tam ten výkon se povedlo díky jiné konstrukci hlavy motorů dostat ještě dál až ke 120 koní. Vylepšené prototypy ve druhé půli sezóny roku 1965 řídili bratři Václav a Jaroslav Hlobkové. Třetí se postavil pro Miroslava Fouska. Všechny tři monoposty potom úspěšně jezdili až do roku 1970. Především si musíme uvědomit, že tehdy jezdci nebyli rozděleni tak přesně rozškatulkovaní do jednotlivých kategorií. Vlastně kdo jezdil cestovní vozy, tak jezdil zároveň s formulemi. Byl to prostě tovární tým a ty chlapi tenkrát uměli si sednout za volant jakéhokoliv auta a také to dokazovali. Takže specializace tehdy ještě vůbec nebyla. Navíc auta se dělala vlastně na jedné dílně. A takovým příkladem klasickým toho vše uměla byl pan Václav Bobek starší, což byl skutečně univerzál, který dokázal zajet se vším a navíc člověk, který měl úžasnou autoritu u všech svých kolegů. Ten vlastně určoval atmosféru v celé dílně, určoval to, jak se co bude dělat, určoval prostě tam, dá se říct, veškerou činnost, která tam byla, byl takovým šéfem. On byl tím šéfem i fakticky v té dílně, ale všichni ho uznávali. V době, ve které F3 v Mladé Boleslavi vznikla, nebylo běžné závodit po celém světě. Jezdilo se v seriálech, které tehdejší podmínky umožňovaly. Účastnili se kompletních seriálů mistrovství republiky a některých závodů poháru míru tehdejšího a vždy se umístili některý z nich na podiovém umístění. Mistrovství republiky byl Jaroslav Bubek mistrem republiky v roce 66. A v tom poháru míru vlastně absolutní vítězství Miroslava Fouska v roce 68. Jinak tam bylo několik druhých, třetích míst v absolutním pořadí, čili úspěšná kariéra úspěšných vozů. Ve světovém motorsportu začaly růst objemy pohonných jednotek. Jelikož Škodovka měla specializaci na auta s menšími motory, zrodil se i nový seriál Formule Škoda. Tahle ta era byla velmi zajímavá, protože Škodovka ve Formuli 3 prakticky musela skončit, protože měla jenom litrový motor, neměla motor 1600, na který v Formule přišli. Motor 1600 tady nebyl, nebyla vlastně ani Lada ještě, nebylo nic.
takže ta Formule 3 skončila a hledaly se nějaké jiné cesty. A byl to Metalex, který udělal Formuli Škoda, takový velice pěkný malý monoposty, který dostali motor ze 110, 1100. A to byly velice pěkné závody, protože byly vyrovnané. Postavili prostě sérii aut a ty auta, ty jezdci byly vyrovnaní a ty závody byly bezvadný. Tam prostě bylo pole velký startovní a opravdu ty jezdci mezi sebou bojovali. Dramatické bitvy srovnatelných formulí lákaly diváky i jezdce. Výjimečnost tkvěla v tom, že to byl vlastně jediný značkový formulový seriál v české historii. Značkový seriál Formule Škoda nechal nesmazatelnou stopu historii českého okruhového závodění. Byl to seriál srovnatelných monopostů se srovnatelným výkonem, kde opravdu o tom výsledku rozhodovalo čistě to umění jezdce. Ta myšlenka vznikla na přelomu 60. 70. let, vlastně, když Formule 3 začala být pomalu na ústupu u nás, tak byly dány nějaké parametry, které by měla ta budoucí formule značková splňovat. Konstrukce se chopil Metalex a v roce 1971 začaly výrobu malé série těchto automobilů. V pozdějších letech pokračovali, celkem bylo vyrobeno kolem 35 vozů a v prvních dvou sezónách se seriálu účastnili tovární tým s Václavem Bobkem starším a Jaroslavem Bobkem a později i Václavem Bobkem mladším. A zde vystavený vůz ve sbírce Škoda muzea je přímo mistrovský vůz po Václavu Bobkovi. Škodovka nezůstala pouze u formulí. Brzy se zrodil Spider, který byl přirozenou reakcí na velice rozmanité pole závodních aut. Tehdy bylo startovní pole v Čechách velmi pestré. To není jako dnes. Dnes, když se podíváme na závody na okruzích, tak množství značek je velmi omezené. Prostě je tady pár aut, kterými se dá jezdit o přední místa a ti si všichni pořídí. Ale tehdy to byla skutečně velmi pestrá plejáda nejrůznějších značek, kteří i Češi vlastně používali. Takže Spider byla taková jako reakce Škodovky na to, aby byla schopná jezdit popředí a myslím si velmi povedená, i když nakonec to závodění se Spiderem netrvalo tak extrémně dlouho, ale byl to skutečně počin velmi záslužný a vlastně důkaz toho, že když se ve Škodovce do něčeho pustili, tak jim to fungovalo a dokázali udělat auto pro leckou kategorii. Škoda Spider byl závodní automobil skupiny B5 ve třídě do 2 litrů. Nosnou část tvořila vystužená podlahová plošina z vozu Škoda 110. Objem motoru se pohyboval od 1500 kubíků do 2 litrů. V roce 1982 začala platit nová příloha E, kde byly vypsané právě otevřené vozy, dvoumístní sportovní. Jaroslav Hůvek do té doby jezdil s tisícovkou s motorem 1800. 1600-1800 v této úpravě a pro sezonu 72 s Miroslavem Fouskem připravili právě tento speciál otevřený Spider. Vznikl podobně jako některé další konstrukce úpravou podlahové plošiny vozu Škoda 110L, která vlastně dostala navařené zesílené prahy. Byl tam vytvořen prostor pro otočený motor, motor prototypové řady Škoda 720. Zase ve voze byl zamontován v různých objemech 1600, 1800, chvilku i 2000 kubíků. V dnešní podobě je v té poslední, jak dojezdil s 1800. Vrcholem konstrukce dvoumístných sportovních vozů byl Spider 2, navržený ve spolupráci s AERem Vodochody. Tento automobil byl bohužel po vítězném průjezdu cílem posledního závodu zničen při nezaviněné havárii. Získal s ním svůj poslední mistrovský titul Jaroslav Bobek, další z boleslavských univerzálů. Byli to jezdci všestranní. Byli to jezdci, kteří dokázali jezdit všecko. Jezdci, kteří jezdili rally, kteří jezdili v okruji s cestovními vozy a kteří, když prostě postavili formule v Boleslavi, tak sedli do formulí.